po návratu z vojny. Oj, vojáčku, nemáš moc náče. Začíná žít svou dospěláckou realitu. Doufám, že jsi to nerozmyslel. Vy jako myslíte, že já bych měl mistrovat střeťáky? Obklopen nevypočitatelnou mládeží. Co je, nemáte co na práci? Ale jo, ale tady je to zajímavější. Lukáš Vaculík v českém seriálovém hitu Třetí patro. V úterý ve 20.20 na Joy Family.